Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videjka a dneska tady máme po delší době opět pack opening v IFC 24. Mám tady celkem připraveno 62 balíčků, což jako není úplně málo, ale hlavně v každém tom balíčku bude garantovaný hráč, který bude mít minimálně rating 83+. A mám tady plno dalších balíčků, tady bude hráč 84+, tady budou dokonce i dvě 87-čky, minimálně 87-čky, tady budou 4 85-ky, no zkrátka jakože ty balíčky nejsou vůbec špatné, tady bylo plno 85-ek, no zkrátka je tady toho opravdu požehnaně. Doufám, že mi nebudou moc padat duplikáty, potom se tam samozřejmě nějaké objeví, každopádně mám tady rozdělané dvě SBCčka, Fabia Cannavara a Thierryho Henryho, které bych tím pádem chtěl díky těmhletěm kartám, které teď vlastně otevřu, dodělat. Henry mi končí vlastně za 4 dny, už mi tam chybí, co mi tady chybí, myslím, že 87 rating, ano, 87 rating tým, ten bych měl poskládat docela v klidu. Co se týče Cannavara, tak tady mi potom chybí 87 s Italem a 88 s hráčem ze série A, takže to nevím, jestli úplně zvládnu z těch hráčů, co mi popadají dneska, každopádně Henryho, toho dokončím dneska určitě, navíc končí to SBCčko za 4 dny, takže by byla docela škoda ho nedodělat. Na úvod to nechci úplně otevírat nějakou peckou, třeba tady ten balíček, kde jsou dva hráči 87+, tyhle ty balíčky mám myslím, že dohromady dva, respektive v tom dalším jsou myslím, že dokonce 4 hráči. Úplně jako nechci tyhle ty top balíčky otevírat na úvod, každopádně nechci taktéž otevírat nějaké tyhle ty balíčky, kde může být prostě hráč 83, 4, možná 85+ rating, protože těch mám teď v týmu docela dost a tím pádem je právě ta velká šance na ty duplikáty. Já bych zkusil otevřít nějakou tady 85-ečku, takovou zlatou střední cestu. Tady máme 4 hráče, kteří budou mít rating 85+, tak pojďme na to. Samozřejmě je taktéž možná šance, že nám tady můžou padnout nějaké speciální karty. Tady máme Portugalce, levé křídlo AC Milan, Rafael Leao 86, to je docela v pohodě. A ještě nám tady přichází 87 Oberdorf, tak výborně. Do toho ještě 86 Toni Kroos a 85 Bright. Bez duplikátku, takhle to má vypadat. Teď bychom mohli zkusit otevřít tenhle ten balíček, kde jsou dva hráči 85+ rating. Je to navíc taktéž mám pocit jediný balíček, který je obchodovatelný z těch 62. Máme tady teda Němce, SOZ Bayern a to je Jamal Musiala. A pozor, ještě je tady opět Oberdorf, OK. Tak na jediný obchodovatelný pack to jako není úplně špatné, musí ale jako za cca řekněme nějakých možná 17 000, dejme tomu, zaokrouhleno na 20, Oberdorf, víceméně to podobné, každopádně nevím, zda je úplně budu prodávat. Pro mě je důležité, že Oberdorf teď můžu odeslat prostě jenom na přestupovou listinu a můžeme otevírat dál. Přesuneme se teď teda tady na tenhle ten balíček, kde máme hráče 83+ rating. Tady jako těžko říct, za toho můžeme něco dobrého očekávat, ale máme tady Slovensko stopera z PSG, no kdo jiný než Milan Škriniar. Krásných 84 rating, OK, to není špatné. Duplikátek tady každopádně jeden máme, 83-kový Mancini, kterého nemůžu ale hodit na přestupovou listinu, takže ho musím teď hodit do nějakého SBCčka. Tak výborně, máme tady dodělané SBCčko na Team of the Week hráče. Takže si pojďme rovnou někoho piknout a tady to půjdeme podle ratingu 89 Donnarumma, to je krása. Teď je tady několik balíčků, kde jsou dva hráči, kteří budou 83+ rating, tak se na ně vrhneme. Uvidíme, jak se ty ratingy budou držet, zda to bude opravdu okolo té 83, nebo to vystřelí i trošičku výš. A tady máme Gaviho právě přesně 83 rating. K němu teda ještě duplikát Dani Olmo, no a tady právě přijde ten problém, protože já prostě ty 83 nechci jen tak mazat, právě do těch SBCček třeba na to Team of the Week se to jako hodí úplně krásně. Pokračujeme teda ve stejném balíčku, máme tady Francouze, SDZ, Real Madrid, tak to by mohlo být Chouameni, ano je to Chouameni, 84 rating. 84 z tohohle balíčku je docela OK, každopádně opět Morata duplikát, nemůžu ho tím pádem poslat na přestupovou listinu, takže jdeme opět skladat SBCčko. Krása paráda, další Team of the Week pick, aspoň si je takhle nafarmím, protože jich už jako tolik nemám, takže asi opět dle ratingu, no jasné, 87 Vlahovič. To jako není úplně nejhorší, každopádně nemám jako úplně špatné ratingy,
89 donarů má teď 87 Vlahovič, not bad. Jinak vlastně spoustu těch balíčků mám z konce minulé sezóny, teď vlastně končí čtvrtá sezóna, druhá část. Tyhle ty balíčky jsem vlastně nafarmil při konci vlastně té první části. Teď tady máme 84-kového Tiaga Silvu, to je taktéž docela OK. Do toho teda opět duplikát Romagnoli, no, SBCčko. A heleme se, já jsem teď přeskočil balíček smíšených hráčů, který jsem vlastně dostal za to, že jsem splnil jednu tu část SBCčka na Team of the Week a 87-čkový Donnarumma se tam skrýval. Navíc obchodovatelný, no krása. Tak teď hochu nevím, jestli tady tyhle ty balíčky smíšených hráčů jako mám přeskakovat nebo ne. Teď ho schválně nepřeskočím a padne tam jako Rero hochu bronzové, tak výborné. No jako ty balíčky asi takovéhle s 87-čkovým Donnarummou tam nebudou jako tak běžné. OK, jedeme každopádně dál a pozor, tady budeme mít nějakou speciální kartičku. Polsko brankář Juventus, tak to je šťastný. A ještě tady do toho máme 88-čkového Hummelse z Borussia Dortmund. Tak kartička z Champions League edice. OK. Vidíš to z balíčku, kde jsou dvě karty 83+, a padne ti 88 a 86. No tak jako, nestěžuju si vůbec a tady máme opět Tiaga Silvu 84. To je každopádně duplikátek i spolu s Kostičem a asi jako je nemám obchodovatelné v klubu, takže oba dva teď musí do SBCčka. Takže opět další Team of the Week hráč na výběr. No a co pak tady máme tentokrát 86-kový Lacazette, to je taky docela OK. A máme tady nějakou další special kartičku, španělsko PZ-ko Real Sociedad, tak to je Oyarzabal, každopádně tuhle tu jeho kartu mám, což je škoda. Je to tím pádem duplikátek k tomu 83-kový Fernandez. No a já teda Oyarzabala musím tím pádem hodit do nějakého SBCčka, ale teď se opravdu asi vrhnu na to SBCčko s tím Anrym. Jsem teda rád, že jsem toho Anryho stihl doskládat, každopádně tahle ta karta proti mně, vůbec ji nevidím rád, takže jsem si ho chtěl taktéž poskládat, taktéž si ho chci vyzkoušet, byť na hrotu mám Drogbu a Cantonu. Myslím si, že místo Cantony by tam možná do základu se i vešel. No a jestli ne do základu, no tak z lavičky hochu do unavené obrany. Thierry Henry hochu, ten to tam bude prohánět neskutečně. Takže to, že jsem zvládl poskládat toho Thierryho Henryho, to jsem velmi rád, protože opravdu za 4 dny už končil. Teď tady máme nějakou ženu show, to je 85. Super, 85 mi došly. Protože samozřejmě do SBCčka na Team of the Week potřebuješ jednoho hráče 85 rating. Takže jsem rád, že mi tady padla nějaká další 85. No a bok, bohužel duplikát, ale výborně, dá se odeslat na přestupovou listinu. To jsem rád, když je mám vždycky v klubu ještě obchodovatelné, takže akorát vyměním a můžu je hodit na ten přestupák. Protože ochu, ještě tady máme 52 balíčků a teď nás tady čekají pouze opět sice 83, ale budou teda v těch balíčkách 3 hráči. No a jako viděli jsme, že i z těchto těch balíčků nepadají vůbec špatné karty. Hummels, Šťastný, Oyarzabal, 88, 86, úplně v pohodě. Teď teda pouze 83, což tam bude teda třikrát, ale aspoň to nejsou duplikátky. Pokračujeme teda ve spanilé jízdě dál. A počkej, Brazilec, Hroťák, Alnasser, to je Taliska, jo, to je Team of the Week totiž. 88 rating. Jakože Team of the Week karta zadarmo, beru. Jsem si ochu chvilku říkal, co to za speciální kartu je, a ono je to Team of the Week, do toho ještě Thiago a Patrik Schick. Nazdar, vitaj. Jakože je pravda, že těch speciálních karet mi jako zatím v této FIFA nějak extra moc jako nepopadalo, pokud to nebyl přímo balíček na nějakou speciální kartu. A teď už, tyjo, koliká ta třetí speciální karta, docela OK. Nestěžuju si, teď teda 3 83. Z toho dva duplikátky, no, Šika teda každopádně budeme muset poslat do nějakého SBCčka. Pokračujeme teda v naší spanělé jízdě, máme tady Belgičana, brankáře Wolfsburg, tak to je ten Castils, nebo jak se to vyslovuje. Do toho ještě Acerbi a Galton, každopádně opět dva duplikáty, hochu. Já víckrát budu skládat SBCčka, než otevírat peky v tomhletom díle. Ale říkám, aspoň si nafarmím nějaké hráče z Team of the Week. No tak koho pak tady teď máme? 87 Ronov. Pohoda. Opět teda tři hráči 83+. Norsko, Hroťáček, Olympic Lyon. Už jsem doufal v toho Haalanda. Ale tohle to je ta Hegerberg 89. To každopádně taktéž není úplně slabý rating.
To jako ve výsledku docela fajn. No a máme tady poslední balíček, kde jsou pouze 3 hráči 83+. Tady teda pouze 84 rating, Mateo. Tenhle ten balíček byl teda slabší, do toho ještě Haller, který by ale mohl být obchodovatelný výborně, a Botman, no to je SBCčko, OK. Ale já říkám, hochu, mě došli hráči 85 rating a úplně jako 86 tam zase jako házet nechci. Protože přeci jenom ty pak využiju tady na toho Kanavára, určitě minimálně nějaké 2 nebo 4. Takže bychom ho poskládali třeba tady nějaký výběr předmětů s nějakou special kartou, popřípadě tady upgrade ikony. Jo, tady taky vlastně máme poskládat tým 83 rating s Team of the Week kartou teda. Já bych se teď možná vrhnul na něco takového. Tady na té listovací stránce, kde se vlastně dá podívat na ty balíčky, tak se jich tady vejde, mám pocit, pouze 30. Teď tady mám každopádně balíček s 10 hráčema 83+ rating. Těch mám každopádně dohromady asi 9 nebo možná 10, takže nás teď asi čeká dohromady možná přes 100 hráčů 83+ rating. Jsem na ně teda jako hodně zvědavý, protože tyhle ty balíčky jsou jako hodně super. Já jsem je v průběhu prostě té sezonky, kdy tam vlastně byla možnost je udělat 3x denně, vždycky splnil. Takže teď těch hráčů bude padat opravdu, opravdu hodně. Máme tady Ojarzabala 88-čkového. Ochu, proč se to neukázalo jako speciální karta? Já jsem myslel, že to bude ten basic. No a ještě tady máme koho? Kobl 87. Jo, protože ochu, ono to ukazuje Kobla. Proč? Když mám menší rating. Každopádně do toho je tady Smalling, Rafinha, Nacho, jasně nějaké 84, 83. Každopádně další duplikátek na Ojarzabala. To je škoda, ochu. Christensen, ten se aspoň hodí na přestupovou listinu. A Koulibaly, OK, takže musím zasít něco poskládat. A pozor, pozor, balíček jenom jako odměna za splněné SBCčko a 86-kový z Česny. Jakože ochu, padají neskutečné pecky. No, otevřeli jsme teda první z mnoha, opravdu mnoha, 10x83+ balíčku a teď tady máme další a máme tady Luku Modriče, 87 rating. Ochu, ten mi teď jako padl asi třeba jako po 20. Ten mi vpadá jako fakt hodně často. Každopádně ho aktuálně v týmu nemám, což je fajn. Navíc nějaké 85ky, výborně, ty přesně potřebuju na Team of the Week SBCčko. A 2 83-kové duplikáty. Navíc se aspoň Blundell dá teda hodit na přestupovou listinu, OK. No a výborně, máme tady další Team of the Week pick. Tak, kolik rating tady budeme mít? 88 rating Modrič nebo Gündogan. Ty kokos, tak nevím, jestli bych někoho z nich vzal. Vezmu asi Gunda. Na to SDZ-ko bych si ho teoreticky i mohl vyzkoušet. Ale jakože ty ratingy z Team of the Week karet, taky pěkné. Jdeme teda zas a znovu na 10x83+ balíček. Máme tady SZ-ko z Barcelony. A je to teda Pedri, OK, 86 rating. Co pak máme k němu? Máme k němu spoustu duplikátů. Gavi, Borja, Iglesias, žádná 85, to je škoda. Ty bych právě potřeboval, no a hochu. Kolik z vás budu muset někam naházet? No asi všechny, co? Jak to tak vidím. Možná Haller na přestupák, jasně. Tak těhle těch 5 hráčů teda budu muset hodit do nějakého SBCčka. Další 10x83+ balíček, Uruguay, stoper, Barcelona. To je Araujo 86 rating a do toho Ederson 88. Hoši, tak toto je ale pěkné. Toto je pěkné. Tyhle ty ratingy vidím jako hodně rád, do toho Stones a Bright 85ky. Krása. Jenom dva duplikátky, Gabriel, který navíc jde na přestupák, a Lacazette, ten teda půjde do nějakého SBCčka. Trošku teď ty 10x83+ balíčky proložíme, otevřeme tady tenhle ten ultimátní balíček, kde je 30 hráčů, z toho jeden garantovaný 84+. Protože tak nějak potřebuju doplnit zásoby, trošičku mi dochází 82 rating hráči, 81 už nemám vůbec a máme tady 87-čkovou Lavel, což není vůbec špatné. A ještě pozor, počkej, počkej. 88 Irene Paredes. Uhu, to je krása, to jsou nádherné ratingy. Ty SBCčka na ty ikony se budou skládat sami prostě.
pak je tady ještě 86-kový Kvaratskhelia, OK, Rabiot, Depol, pak nějaké 82-ky, to přesně potřebuju, nějaká 81-ka, 80-ka, OK, pak už tady nějaké bídy. A máme teda 5 duplikátků, to není zas tak hrozné ze 30 hráčů. Další Team of the Week pick, hochu, to je krása, tohle to přesně taktéž potřebuju. Už mi taktéž docházeli, takže je fajn, že si je tady takhle nafarmím. To už jsem možná dokonce i říkal. 85-kový Fabián Ruiz, jeden z těch slabších výběrů teda. Pokračujeme teda zpátky v 10x83 plus balíčcích. Tady máme brankáře z Olympiku Lyon a to je Endler 88 a do toho Rodri 89. Hoši, tak toto je výborné, ale do toho ještě 87 Kobel, 85 Berardi, no a tady Dali a Galton, které teda nemůžu sice hodit na přestupák, ale hodíme je rovnou do SBC, protože 85ková Dali, to jde rovnou do Team of the Week. Tak jestli to s těma ratingama takhle půjde dál, tak se vůbec zlobit nebudu. A teď tady máme portugalskou EZ-ko Manchester City, Bernardo Silva, 88. To je naprostá paráda. Já si fakt nemám na co stěžovat. K němu nám pak teda už popadaly slabší ratingy, spíš 83. Stále tady mám na posledních třech místech 10x83 plus pack. Každopádně máme 39 balíčků ještě před sebou, což je prostě strašná raketa, hochu, já už to zase natáčím strašně dlouho. Každopádně těch balíčků tam nebudou tam asi pouze ještě jenom 3, ale dohromady třeba 5, 6, těžko říct. Teď nám každopádně padl Odegaard, 87 rating. Tyjo, to je krása, fakt krása. Tentokrát k němu opět pouze 84 a trojky. OK, chtěl bych ještě nějakou 85 aspoň. A pozor, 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 máme tady speciální kartu. Hochu, Oyarzabal. Po třetí nám padl, mám pocit. Že by třeba padlo i něco jako jiného? Nešlo by to třeba, prosím? Tak výborně, splněno je teda i SBCčko na Fabia Cannavara. Za to jsem taktéž velmi rád, že to mám teda splněno, tuhle tu kartičku si tak můžu vzít do svého klubu. Opravdu už jsem totiž potřeboval vylepšit svoji obranu, zejména teda stoperskou dvojici, a tahle ta kartička Cannavara by mi tam jako i docela seděla. Hochu, zase pouze jenom balíček za SBCčko a je tady 86-kový Parejo. Jakože já tyhle ty balíčky prostě přeskakuju, protože to je prostě mix gold, silver hráčů, občas tady jsou i nějací bronzáci, takže malá šance na to, že tam něco padne. Už tady padl 87 Donnarumma, teď 86 Parejo. Jakože daří se, no. Tak uvidíme, jak dlouho nám štěstěna vydrží, teď teda opět Kobl 87. Hochu, ale my jsme furt jakoby v těch horších balíčcích. Teprve se budeme dostávat k těm balíčkům, kde budou prostě ještě garantované vyšší ratingy. K 87-kovému Koblovi ještě Team of the Week Demirovic, 85 rating, naprosto v pohodě, Diogo Jota 85, OK, docela v pohodě. No a jelikož Henryho a Cannavara už jsem dodělal, tak tady mám teď rozdělané tyhle ty tři vlastně upgrade ikony a potom výběr předmětů 86+, a výběr hrdiny 87+. Tohle to každopádně končí za 3 hodinky. A celkový tým s ratingem 85 by asi neměl být úplně problém. Tak výborně, to bychom měli splněno. Tak jsem teda zvědavý, co nám tady padne na výběr. Morata, Richarlison, Dybala a Roberto Firmino. OK, útočné karty a já asi prostě vezmu Dybalu pouze z čistě jako z hlediska toho, že má nejvyšší rating. Po případě jako možná si ho vyzkouším, na to SOZ-ko by tam možná ani nemusel jako úplně být špatný. Každopádně, když tak do SBCčka, že jo. A že bychom teda už pootevírali všechny 10x83 plus balíčky, tady to vypadá, že tenhle ten by měl být poslední a pak už tady máme pouze a jenom balíčky, kde bude teda garantovaný 84 plus rating hráč, tak poslední možná fakt 10x83 plus balíček a je tady 87 rating Pajor a 88 rating Oblak. Hochu, já fakt si nemůžu stěžovat, jakože dneska to padá jeden balíček za druhým. Do toho ještě 85, což je super, a potom nějaké 84, 83, jenom jeden duplikát, to je taky naprostá krása. No a máme hotové SBCčko upgrade ikony.
Takže si tady otevřeme taktéž i nějakou ikonku, což je paráda. No a teď tady už mám opravdu pouze balíčky, kde je minimálně 84 plus rating hráč, tak začneme teda s těma balíčkama, kde je ten hráč jenom jeden. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Tady máme brankáře Manchester United. A to je Onana, jasně, 85, to je v pohodě. Když nebudou padat přesně 84, ale aspoň ty 85, tak za to budu neskutečně rád. Teď tady máme každopádně Neville, která je 84, OK. Vlastně to nejhorší, co ti může padnout. Díky tomu máme teda další Team of the Week pick a máme tady teď 87 rating Palacios. Úplná krása. Jinak to, že to je to nejhorší, co ti může padnout, jsem samozřejmě myslel tak, že ti padne 84, což se nám teď nestalo, protože nám padl Frankie de Jong 87 rating. Přesně takovéhle hráče z tohohle balíčku chceš. Teď tady máme Brazílii, SDZ, Itihad Club, Fabinho, což je 85, jestli se nepletu. Jenom 84, no to je přesně ono. To je přesně ono, protože 84 nechceš a hochu, je tady Fabinho znovu. Tak jo, vítej, po druhé za sebou kusy přišel. No a máme teda splněné SBCčko na výběr hrdiny 87 plus rating. No tak se na to pojďme podívat, máme tady 89-kového McManama, 88 Solskjær a 87 Kuit. OK. A já tady asi půjdu prostě opět pouze a jenom na rating. Tyhle ty dvě karty bych stejně nějak do svého Ačkového týmu nezapracoval, takže bereme prostě 89. Teď tady máme Portugalce SZ, Manchester City, Bernardo Silva. 88 rating. Teď jsem ho mám pocit vyhodil do nějakého právě toho SBCčka. No a už nám zbývá pouze 30 balíčků, takže konečně tady vidím úplně všechny balíčky, které zbývají. Máme tady teda ten balíček s ikonou. Máme tady 10 hráčů 85 plus, to ani nevím, kde jsem vzal. Balíček smíšených kampaní 85 plus, OK. Nějaká special karta, 4 hráče 87 plus, 20 hráčů 84 plus. Tady budeme mít ještě základní ikonku, hochu, tenhle ten pack tady mám skoro od začátku FIFA, furt si ošetřím, tak teď si ho dneska otevřeme. No a potom tady nějaký zbytek 84 plus hráči, pak tady na začátku je pár 85, no a ještě jedna 87. No, dostáváme se teď teda do těch zajímavějších peků a když jako přihlédneme k tomu, co nám už všechno padlo, tak hochu, z tohohle musí napadat minimálně to, co nám padlo teď, ne-li lepší. Pokračovat budeme teda asi těmahle balíčkama, kde je teda 84 plus rating hráč. Pak tady máme balíčky, kde jsou ti hráči dva, tady budou potom tři a potom se dostaneme opravdu k těm největším peckám. Takže tady máme Portugalce SDZ z Al-Hilalu, to je Ruben Neves a je to přesně 84, OK. Další stejný balíček, Švédsko stoper, Arsenal a je to ženská Ilestet. 84 opět. Další v pořadí je teda Španělsko, SDZ, Manchester City, no a konečně se vracíme do starých kolejí. 89 rating Rodri. Tak už jsem si myslel, že nás štěstí opustilo po těch dvou jako víceméně nepěkných balíčcích, ale potom Rodri, takže naprostá nádhera. A tady máme teď Lesomer, jenom 84. K ní nám teda taktéž padl ještě Thiago Silva, tyjo, po třetí, po čtvrté, taktéž už jsme ho dneska viděli hodněkrát. A přecházíme do balíčku, kde už jsou dokonce tři hráči a tady máme nějakou special kartu. Jo, to je opět Team of the Week, Kavabe, SOZ 85, ale Team of the Week karta takhle vlastně zadarmo, já si nestěžuju. Do toho Fabinho Hernandez, ty jsem teď vyházel právě do SBCčka, takže vrací se a aspoň nejsou jako duplikáty. Opět teda tři hráči a teď tady máme Gruzii, levé křídlo Neapol, tak to je Kvaratskhelia 86. To je pěkné. S 86 jsem spokojen, Ruben Neves, Boatin 84. OK. Teď tady máme tři balíčky, kde jsou čtyři hráči 84 plus rating. Takže samozřejmě ta šance na lepší kartu se zvyšuje. Španělsko, SDZ, už jsem čekal Manchester City, ale je to Atletico Madrid a je to jenom Koke. Hochu, tak ten Rodri tě tak nabejtí a místo toho ti padne prostě jenom 84.
Jakoby tenhle ten balíček teda nic moc. Jdeme teda na druhý balíček z těch tří a tady máme Švýcarsko brankář Dortmund, tak to je Kobel 87. Toho už taktéž dneska vidíme po druhé, po třetí. K němu ještě Luis Alberto, Gnabry a Bixby. No a hochu, máme další upgrade ikony, takže si ještě otevřeme dva tyhle ty balíčky plus ten jeden balíček s tou základní ikonou. Takže poslední z balíčků, kde jsou 4,84 plus hráči, a tady máme samozřejmě asi Mahréze, který má 86 rating a do toho ještě Bernardo Silva 88. Tak poslední balíček, asi nejlepší z těch, co jsme teď otevírali. Do toho ještě Miller a Ruben Neves, bohužel teda Bernardo Silva duplikát. Takže hochu, fakt těch SBCček, kolik dneska poskládám, to je strašná darda. Ale zas jako na druhou stranu máme z toho garantovanou ikonu. No a přesouváme se k balíčkům, kde máme 84 plus hráčů, dokonce 5. A těch balíčků tady jako není úplně málo. Kolik? Tak 6-7? OK. Takže když jako budou padat Rodriové a Bernardo Silviové, tak se asi zlobit nebudu. Teď tady máme každopádně SZ-ko z Realu Madrid Němec, tak to je Toni Kroos. 86. To jako úplně špatné není, pak teda 4,84. Jako mohlo toho padnout jako trošičku víc přes ten rating 85 aspoň. Protože fakt, jak je ta 84, ten minimální rating, teď tady máme, už jsem myslel, že znovu Toniho Kroose, ale to je Gündogan, což je 86 taktéž. Tak jakože, když je ta 84 to minimum, tak to úplně nechceš, no. Teď teda Gundo a do toho aspoň 85 Stones. Zbývá už jenom posledních 20 balíčků, pomalu se to krátí, další Španěl SZ-ko, tentokrát Villarreal, a je to tentokrát 86 Parejo. Ale jakože Toni Kroos, Gündogan, Parejo, všechno 86, hezky jste se tady kluci vystřídali. No ale bohužel k němu prostě 4,84, to by chtělo aspoň tu 85 tam jednu. No a během chvilky máme další upgrade ikony, hochu, těch ikon tady bude nakonec docela dost. Posledních 5 těchhletěch balíčků, tak zkusíme jet třeba tady úplně zleva. Tady máme Norsko, SOZ-ko, Arsenal, 87 Odegaard, not bad, a do toho ještě někdo. Otočí se to? Neotočí. Očkej, otočí, hochu, já jsem to přeskočil. Tak hochu, trvá ti to 4 dny, než vylezeš. 88 pop, to není špatné. 87 Odegaard teda a ještě 85 Coman. Máme tady teda posledních 20 balíčků a posledních 5 peků, ve kterých je 84 plus rating hráč, tak otevřeme třeba tenhle. A máme tady teda Polsko stoper PSG, tak to bude asi ženská, že jo? Dudek 84 rating. 5,84 rating hráčů, to je vlastně ta nejhorší možnost, co nám z tohohle peku může padnout. Teď tam snad padne něco lepšího, Španělsko, stoper, Barcelona. OK, kdo by to mohl být? Jo, to je ženská Irene Paredes, 88 rating. Tak to je pěkné. Já jsem přemýšlel nad stoperem z mužské Barcelony, hochu, a ona to nakonec byla Irene Paredes. Do toho Party 85 Laporte. O dost lepší balíček než ten předchozí. 88 rating není samozřejmě vůbec špatný, teď tady máme Němce, Hroťáka z Bayernu Mnichov. A je to ženská Schiller 86, ale tady bude ještě nějaký double walkout, že jo? No jasně. Bruno Fernandes 88. Hochu, tak toto jsou ale nádherné balíčky. Bruno Fernandes, Schiller, 85 Trap a Kunde a ještě jenom 84 Campbell, ale jakože toto je super. Poslední balíček z 5 hráči a máme tady special kartu Německo stoper Borussia Dortmund a je to Mats Hummels 88 a do toho Harry Kane 93 rating. OK, tak nejlepší karta, která nám dneska padla. Těžko říct, zda to něco překoná. Wow, not bad. Hummels nám teda taktéž už dneska padnul, ale já jsem ho poslal do nějakého SBCčka, teď už nevím, jestli na toho Anryho nebo na někoho, takže ta karta se nám vrací, což taky není vůbec špatné. Pak 86, 85, 84, ale tenhle ten Harry Kane,
Jakože, jo, jakože stojí OK, nějakých jenom 200 tisíc, ale ty kokos, ta kartička nevypadá vůbec špatně. No a už teda přecházíme na 85 plus rating, máme tady teda ještě tenhle ten balíček, kde je 20 hráčů 84 plus, ale ty brďo, ten si asi nechám na později, protože těch hráčů je tam prostě hodně. A nebo že bychom ho otevřeli teď? Otevřeme ho teď. Uvidíme, co všechno tady popadá. Máme tady opět Německo SDZ, toto bude Team of the Week karta. A máme tady Kimmicha 88 rating a do toho ještě... Pojď mi. 88 rating Sorloth. Ale jakože, říkám, Team of the Week karta zadarmo, 2,88, velmi pěkné. A ještě 88 rating special karta Dele Alli. Jakože nestojí nějakou dardu, ale minimálně ten rating se pak hodí. Do toho ještě Marquinhos 87, Nkunku Bastony 85 a pak teda Tuna 84 rating karet a ještě Isco 87. Toho jsem taktéž měl a házel jsem ho do nějakého SBCčka, takže pecka. A jenom 3 duplikátky, to je taky dobré. Přecházíme teda už na balíčky, kde je minimálně 85 plus rating. Tady se teda nachází pouze jeden hráč, což je Španělsko, SZ-ko, Villarreal, tak to by mohl být asi Parejo, 86. Ano, přesně tak. A tady máme taktéž pouze jednoho hráče, Nizozemsko, stoper, Bayern Mnichov, De Ligt. Ale nevím, jaký má rating, 86 taktéž? Ano, 86. Teď tady máme tři balíčky, kde ti hráči budou dva a máme tady Team of the Week kartu, Norsko, Hroťák, Villarreal, tak toho už máme. A pozor, to je double walkout, double team of the week a ještě k tomu je 88 rating Areola. No a máme tady další 10x83 plus upgrade. Chtěl jsem totiž tu team of the week kartu nějak využít a máme tady hned další team of the week kartu. Je tady teda Trent Alexander-Arnold a do toho ještě 88 rating Grimaldo. Tak hochu, to je pěkné. Takhle se ti hezky vrátí 88 rating Team of the Week karta. A nejenom jedna, ale rovnou dvě, ještě 85 rating Nordin. Jinak teda Trent 86 taktéž naprostá paráda a pak 83 a pouze 3 duplikáty, což je taky docela OK. Poskládal jsem teda další 10x83 plus rating pack. A tentokrát tady máme Španělsko stopera Al-Nassr. Kokos, kdo tam hraje s Ronaldem? Jo, Laporte vlastně 85 rating. To je každopádně duplikát a jinak tady máme 83, 284. No a opět díky duplikátům tady máme další upgrade ikony. No tak na konci těch ikon budeme mít teda strašnou dardu. Jdeme teda zpátky na 85 plus rating balíčky, tady máme dva hráče. A máme tady special kartu, což bude asi Team of the Week, že jo? Itálie, stoper, FC Turín. A máme tady Buongiorno asi 85 rating, to je v pohodě. K němu teda ještě padla Bright 85, jakože jsou to sice 85 oba dva, ale Team of the Week karta neodmítám, jakože. Na druhou stranu jsem si myslel, že si ty Team of the Week karty trošičku nafarmím, ale já je vlastně furt hážu do toho upgradeu ikony a tady máme Oyarzabala hochu. Po čtvrté, po páté, mohlo vypadnout i něco jiného, jakože pěkná kartička, rating super, ale hochu, tak co s ním mám furt dělat? Ale k němu další Team of the Week karta, takže jako not bad. V tomhle balíčku se nachází tři hráči 85 plus rating a máme tady další Team of the Week kartu. A je to 87 Isco, ale taktéž Koivisto 87 rating. To je v pohodě, to si nestěžuju. Každopádně Isca jsem teď myslím, že získal zase znovu, takže opět duplikátek. No jo, je to tak a dokonce dvě Team of the Week karty, jakože ty popadaly, ale teď solidně, ty brďo. Posledních 10 balíčků, no a odstartujeme to asi těmahle 10 hráčema 85+. 10x Team of the Week asi nepadne, co? Máme tady Německo, SDZ, Bayern, tak to je asi opět Kimmich, že jo? 88, jasně. A ještě někdo k němu. No jo. Bernardo Silva taktéž 88. Tak, to je fajn, ale mám takové tušení, že oba dva mám, takže to jsou dva duplikátky. Co nám tady ještě padlo? 3 Team of the Week karty, OK. 87 Modrič, bronz, Grealish 85 s Laportem a do toho ještě 86 Alexander Arnold. Jo, tak to jako v pohodě, docela, ujde to. Akorát já teď ty vrďo budu muset vymyslet, do čeho je hodím.
protože tady na ten upgrade ikony, tak tady mi zbývá poskládat ta vlastně nejslabší varianta a tam jako ty dvě 88čky úplně házet nechci, že jo? No a vidím to na to, že bychom si mohli tady poskládat tenhle ten výběr předmětu 87+, poskládat dva týmy 84 rating, z toho jeden ještě s tým hodovík kartou, myslím si, že naprosto ideální zvolené SBCčko. Tak šup, první tým hotový a druhý tým taktéž hotový, takže máme hezky rychle splněno. A můžeme teda vybírat hráče. Uvidíme, co nám tam padne. A máme tady, OK, Berardi, Rabiot, Kunde a Hrádecký. A ty brďo, no já zkusím vzít Kundeho. Za prvé rating a za druhé SDZ-ko, můžu si ho tam vyzkoušet. Ostatní asi jako do svého Ačka nijak nenacpu. Tak vezmem Kundeho, no. Než se vrhneme na tyhle ty dva balíčky, kde jsou hráči 87 plus rating, tak tady máme ještě tenhle ten balíček smíšených kampaní, kde bude 85 plus rating hráč z edice Extra Energie, Radioaktivita, Ultimátní dynastie, UEFA Team of the Group Stage, Zimní divoké karty či FC Versus, takže jako těch variant, co tam může padnout, je opravdu hodně, ale byl bych rád, kdyby to byla prostě nějaká karta s vyšším ratingem, ne přesně 85. Tak uvidíme. Hochu, hlavně jak to není Ojar Zabal. Máme tady Španělsko, SOZ, Lipsko. A je to Dani Olmo, 86. OK, to jako není to jako nejhorší. Mohlo padnout možná něco lepšího, ale 86-kový Dani Olmo, why not? No a než se vrhneme na ikony, tak jdeme teda na 87 plus rating hráče. Tady se nachází dva. Tak pojď, nějakou pecku. Chorvatsko, SZ, Real Madrid, Modrič, OK. Takže asi dva hráči 87 rating. Kdo pak je ten druhý? A to je Bernardo Silva, 88, OK. Tak to je v pohodě. Sice teda dvojitý duplikát, ale tak poskládáme teď teda nějaké SBCčko. No tak si otevřeme o jednu ikonku navíc. No a než se vrhneme na těchto těch 7 ikon, které tady máme, tak tady máme 4 hráče 87 plus rating. Tak pojď, nějaký Haaland, Mbappé nebo něco takového. Německo, Hroťák, Wolfsburg, to je ta ženská, zapomněl jsem, jak se jmenuje, Pop, 88 a do toho 88ková Endler. Takže dvě ženy si tady kopou s míčem. Uvidíme, co nám padlo s nima. 87-čková Oberdorf a ten speciální Dele Alli. Tři duplikáty 88-čkové. Hochu, já už fakt nevím, do čeho to mám rvát, ty brďo. Tak jsem teda poskládal tři týmy a máme další upgrade ikony. No a zbývají už nám tady pouze ikony. Začneme teda asi s tímhletím balíčkem se základní ikonou. Ten tady mám fakt jako možná 4 měsíce, třeba fakt téměř od začátku FIFA. Šetřil jsem si tu ikonku, že ji pak využiju na nějaké videjko. Nakonec mě nic nějak extra nenapadlo. Jdeme si teda tenhle ten balíček otevřít. Jsem zvědavý, kdo se tam skrývá. Fakt nějak od listopadu možná, nebo od října to tady dřepí. A počkej. Brazílie, PKčko. A je tady Garincha. Hochu, tak já mám 4 měsíce ukrytého Garinchu v balíčku. To si děláš prdel. OK, jo, tak super. To kdybych věděl, že tam je, tak si ho asi otevřu dřív. Protože já jsem chtěl, že, já nevím, třeba okolo té ikonky prostě poskládám nějaký tým a udělám z toho nějaké videjko nebo nějakou icon ruletu nebo něco takového. Nakonec se to tak nějak sešlo, že jsem se prostě k tomu furt nějak nemohl dostat. A hochu, on je tam Garincha. Ty vole, tak to jo. Ty kráso, no to nevymyslíš, hochu. Jakože do týmu ho teď nezapracuju, protože nemám v týmu PKčko nebo PZko, ale na lavičce bude 100% hochu a potom do unavené obrany to tam bude jako rozjíždět. To je prostě, ty vole, ježiš, já, proč jsem si ho neotevřel? Proč jsem si ho neotevřel dřív? Tak já čekal na úvod nějakou bídu hochu, nějakého, já nevím, Torrese, Rooneyho nebo něco takového. A on tam je 92-kový Garincha. No, tak těhle těch 7 balíčků to teď bude muset překonat. To jsou teda ty upgradey, kde máme buď základní ikonu, nebo nějakou ikonu z edice Centurioni, Extra Energie, Zimní divoké karty, či Team of the Year. Tak jako nějaký George Best, Ronaldinho, Ronaldo, něco takového. Nezlobil bych se. Začneme tou ikonkou, která je takhle hezky uprostřed. Tak, pojď. Máme tady Francii, stopera, tak to je blank, co? Jaj, ne, to je Desailly, OK, 88, aspoň ho nemám, blanka totiž normálně hraju.
Tak pojď, chceme tam vidět tu Brazílii. Argentina, těsně vedle. Hroťáček, tak kdo to bude? Riquelme, 89 rating. A to je ta karta z edice Zimní divoké karty, něco takového. Toho sice nemám, ale asi ho nějak extra nevyužiju. Posledních 5 balíčků, otevřeme třeba ten úplně vpravo. A kdo pak se nám schovává tady? Mexiko, levé křídlo. Kurňa, kdo tam je z Mexika? Sanchez, taktéž teda ta edice Zimní divoké karty, 91 rating. OK. Může teda hrát ještě na SOZku, takže tam bych si ho teoreticky mohl vyzkoušet. Tam mám teď Luise Figa, ale můžu jako to zkusit trošku prostřídat. A pojď, ta Brazílie, Anglie, střední útočník. Tyjo, tam jich je jako docela dost. A je to opět teda ta edice Zimní divoké karty a je to 89 rating Barnes. Je to teda čistě útočník, ale to já prostě nepotřebuju, těch mám fakt jako mraky. Toho Ronaldinha na to SOZ-ko, to by se mi líbilo. Ale neříkej mi, hochu, že v balíčku, který tady dřepěl asi půl roku, byla nejlepší ikona. Tak, teď tady máme opět Mexiko, tentokrát hroťáček. Aspoň to teda nebude duplikát. A máme tady Hernandeze, 86 rating, basic ikona. To je bída. Sice ho nemám, což je fajn, ale hochu, jakože, co s ním mám dělat, jako. Poslední dvě ikonky, otevřeme teda tu vpravo a pojďme už do té Brazílie. Opět Angličan, hroťák. Škoda, že to není PKčko, aspoň George Best, že jo. A máme tady Lineker, no, 89. Zase hroťák, jakože fakt armádu hroťáků si můžu udělat. Jako fakt nevím, co s váma budu, hoši, dělat. A jsme u konce. Poslední ikona. No tak pojď. Ronaldinho. Česká republika, levý záložník, Pája Nedvěd. Aspoň nějaká special karta toho basic totiž mám. 88, Pavel Nedvěd nám to tady zakončil. Bohužel teda je to duplikát. Já teda ještě budu muset vymyslet, co s ním udělám, do jakého SBCčka ho hodím. Já doufám, že se vám tenhle ten mega pack opening líbil. Padlo tady spoustu zajímavých karet, vysokých ratingů. Nejlepší karta asi ten 93 rating Harry Kane a na konci teda Garincha, 92 rating, jestli se nepletu. To byly asi vlastně nejvyšší ratingy, co nám padly. Pak tady byl nějaký, že jo, Rodri, Bernardo Silva, několikrát nám padl Modrič, Bruno Fernandes, Toni Kroos a tak dále, Oyarzabal, 88 rating, ta special karta, ta nám padla snad asi pětkrát. Pokud se vám tohleto video líbilo, rozhodně dejte like, sledujte mě taktéž na dalších sociálních sítích, jako je Instagram a TikTok, odkazy máte vždy dole v popisku pod videem, no a budu taktéž moc rád, když se přihlásíte k odběru. Zatím se mějte a čau.